Do 1. září má být hotová výsadba nové zeleně v okolí základní školy Povážská a v příštím roce by se měla zlepšit dopravní bezpečnost v její bezprostřední blízkosti. Velkou křižovatku ulic Hraniční a Povážská chce město přestavět na Kruhovou. Zeleň, kterou nechává vysadit město Strakonice v okolí nové školy, bude stát 1 148 000 korun. Oživení se dočká nejen areál budovy, ale i balkony i nedaleká zastávka. Tím úpravy v této lokalitě neskončí. Výstavba školy Povážská je dlouhodobá záležitost a samozřejmě i úpravy terénu kolem a nejbližšího okolí. Takže co nás ještě čeká v budoucnosti? Naštěstí se nám podařilo získat dotaci dodatečně po té, co jsme přepracovali všechny plány, takže nakonec se ta oblast dočká i kruhové křižovatky. Přitom už to vypadalo, že výstavbu zamýšlené kruhové křižovatky zabrzdí nedostatek financí. Na investici se teď dodatečně podařilo sehnat 11-milionovou dotaci z regionálního operačního programu České republiky. Vyjde nás to levněji, dílo bude rozsáhlejší, ale protáhne se to zhruba o rok déle, to znamená, bude tam ještě nějaký pracovní ruch, ale myslím si, že výsledek bude skvělý a zvýší se bezpečnost i vlastně komfort pro děti, pro rodiče a i pro ty, co tam bydlí.